Ahoj. Ahoj děti. Dneska jdeme do Muzea romské kultury. Je tam výtvarná dílna, takže budeme s dětma tvořit. Budeme si malovat. Tady je Eriček a Ríša. Tady je pan Lagrín. Je Mickey Mouse. Zdravím vás, pane Lagrín. Jdete s náma? Jdeme malovat do muzea. Jo. Jdete s náma? Já mám rande. Všechny lore na mě. Jo, tak si to užijte, jak vám to dopadne. Mějte se hezky, nastáno. Tak, a tady máme další. Tak můžeme jít domů? Tak. A počkáme ještě na ostatní. Počkáme. Tak já si posadím, jo? Sorry. Čau, čau. Kluci, hači. Tak, dobrý den. Dobrý den. Vítám vás v Muzeu romské kultury. Tak. Tohle je naše muzeum, takhle vypadá zvenku. A já se jmenuji Eva a vítám vás na dnešním programu. Půjdeme se společně podívat na výstavu. Takže poprosím děti i rodiče, pojďte za mnou odložit si do šatny. Tak, batušky, tak ty objemnější věci. Pozor na prsty, můžeme dát do toho. Tam jde svůj batušek. A já se to dodám. A já tam jdem. Tak. Kabáty mám po měsím. Oni si tam hodili. Tome, hoď tam tam. A Miki, taky? Miki, a ti vidíte kolono. Eli, Miki, no. Nechat si chceš, jo? Já se to zapohádí. Jo. Potřebujete někdo na záchod? Kvůli tomu. Ne. Chcete čurat, děti? Peťo. Co? Tak kdybyste chtěli, tak řekněte, já vám potom řeknu, kde to je. A teď, když se půjdeme podívat na výstavu, tak pojďte prosím za mnou. Jdeme na výstavu. Tak, dnes jsme přišli na výstavu pána, který se jmenuje Rudolf Zurko a tamhle nahoře s tou basou. Na tom obrázku to je on. Rudolf Zurko je nejznámější romský výtvarník tady u nás v České republice. Dělal sochy ze dřeva, jednu vidíte tady před sebou, sochy z kamene a potom obrázky, na které se půjdeme podívat vedle. Takže můžete si prohlédnout a tady ta socha se jmenuje Strom života. A to není žádný strom. Je, no, můžeme si představit, že je to vlastně takový kmen, do kterého jsou propleteni všichni lidé. A když si všimnete, tak tam nejsou jenom lidi, ale třeba i jedno zvíře, tak schválně kdo ho najde první. Jaký zvíře tam je? Na tom obrázku tam najdete zvíře. A musím vás upozornit, že na exponát muzeu nešaháme. Takže jenom očima se koukejte, když si to obejděte ze všech stran. Tak, abyste malinkatý, tak třeba možná kousek z dálky. Poznáte, co je tady toto. Jak se jmenuje takový tvar?
nejsou tam jenom lidi, ale je tam i hlas, tak jako v ráji. Takže to je ze stromu, to je ze stromu. Je to všechno vyřezané ze dřeva z jednoho kusu takovéhohle širokého špalku. Jak vidíte dole, tak takhle to je to špalek široký a tlustý a z toho to ten pan umělec vyřezal. Tak. A než půjdeme vedle na ty obrázky, tak jak jsem říkala, že se nešáhá na tu sochu, tak prosím, neběhejte kolem těch obrázků a i na ně se dívejte z dálky, protože ty jsou ještě mnohem křehčí a choulostivější než tady ta socha, jo? Takže jenom očima. Nesahá. Jo? Jo? Tak půjde, prosím. Oblečení, má žlutý šaty a pán má knír a zase tam jsou dva domečky. Tady je zase koníček, je to obraz číslo 8. Ale pozor, tady je napsaný něco. B, E, K, L, O. Peklo. Děti, tady je peklo. Děti, tady je peklo. Tady asi budou asi čerky. A když děti zlomí, tak chodí do pekla. Ale my, my jsme všichni hodní. A jo, vlastně. No, my ne. Tak to máš na mě a Peťa. Ale někdy kluci zlomí, možná maličko večer. No. Já ale zlomí ve školce. Ale už budou hodní, že jo? Tady je pán, ale co má Eri, víš, co drží v ruce? Pytel? Pytel? To není pytel. To je kytara. Kytara? Pytel. Kytara? Housle. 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 Ale připadá to jak pytel. Trošku. Tak, a tady? Je do práce. Právě chodí, asi taky chodí.
chodívá na práci jak náš táta. A tady jíte k vám, co budeš v ruce? Kousle! Ty to kousle! Kousle? Kousle, to jsou... A tady jíte k vám, co budeš v druhé ruce? Kousle? Tady jíte k vám, co drží? Kousle. Cigaretu, že? A co se? A má se kouřit? Může se kouřit? Ne. Ne? No, my děti kouřit nemůžeme. A rodiče můžou kouřit? Můžou. Můžou? Ale neměli by, že? Neměli. Tak. Toto je co? Kytara. Kytara. Kousle. Ne. Kytara. Ne. Co to je? To je basa. Basa. A ten pán se jmenuje basista. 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 A vedle už hrajou na housle a i na basu. Eli, a tam? Tam pán? Nebyl. Co drží? Zase housle. Všichni mají nějaké hudební nástroje, všichni mají housle, basy. Oni všichni asi umí hrát na hudební nástroje. Kdo umí hrát na hudební nástroje ještě? Je tam housle. A ty umíš hrát? Jo. To by bylo jako jedno. Máte to všechno prohlédnuté, tak pojďte si sednout za mnou, pojďte za mnou tady do kruhu. Tak, jestli se chcete přidat, tak se klidně ještě můžeme po do další židle. Thank you.
ale naštěstí pro nás my díky tomu můžeme vědět, z čeho on je. Takže pojďte za mnou a podívejte se tady do tohohle rožku. Co tam vidíte? No a co, na čem to je nalepený, ty barevný kousky? Co je takovýho průhledného? Miky, z čeho je udělané třeba okno? Ze skla. Ze skla. No, a tady vnitř vidíte skleněnou desku, jo? A na té skleněné desce jsou nalepený jiný sklíčka, takový malý rozbitý. Ty si ještě dneska ukážeme, protože s nima budeme pracovat. Trošku jako korálky. To jsou ve skutečnosti zbytky z korálu, prostě celý na kousky, takže z korálu musí být no, a to je právě kouzlo, že ten pán Zuko dokázal barevnou dělu a udělal z toho korálu, lidi, nebe, slunce. A to je voda. No. A on se ten vodu utopil. Já myslím, že má modrý kalhoty. Jo, to jsou kalhoty, Peťo, to jsou kalhoty a tady má kabát červený. To musíš jít, Peťo, dál, abys to viděl. No. To není a, já vidím, že docela pozorně koukáte, tak mám pro vás nachystanou hru. Nějaký zvíře to bude, třeba pejsek nebo něco takového. Tak já... Láva, jsou láva. Tak. Jak tu toho pejska hledat? Tak. Miky, ukáž, co máš. Jo, jo, je, pejska, ale nevím, kde je, nevím, kde je. Vyber si tady, jaký chceš. Tady je nějaká ruka. Peťo, co ty máš? Tady máš vozejk, Eliško. Peťo, Tomi, co máš? Co máte vy? Aha, tady ten tvůj patří takhle, že? Kde je? Kde je? Já mám vodíčka a vedle. Jdeme hledat? Tak ji hledám. Tak tady obraz, co to je? Peťo. Peťo, co je nějaký z těch nových obrazů? Co je nějaký z těch nových obrazů? Miky. Miky, tak hledej. Říkáš? Není. Tady pejsek není na tom obrázku. Ne, to je pejsek, ale nějaký zvířátko, ale možná je to pejsek, ale tady není. Tady? Není. Tady je tady je to zvířátko. Tady.
Tak, tady je zvířátko a tady je zvířátko. Já to řeknu teď je. Tady je toto. Mají hlad. Aha.
Pane Plavý, tak tady jsme našli něco. Tady to byl opravdu detail, protože to je tady ten pejsek. A páni se perou, řekl správně, to je bytka. Já vím, pojďte za náma. Ještě, jo. Projdeme si to, tady ten obrázek jsme tam měli. Ani tady toho pána s koníčkem. Tady ten poznáváte ho někdo. No, to našla Elička, kde je Elička? Tady máme svícího strejčka, že? No, a víš, tak to bude tak. A tady na tom obrázku leží pán, je to strejčka Palí. Strejček Palí si dává šlofíka, lehne si a spí. A jeho žena, teta Margita, od toho spaní hlídá. Aby nespadl z postele, nebo aby ji někam neutekl. No. Aby někam neutekl, protože ten strejček, to byl velký srandista. A tady na tom obrázku je tam to? Poznal správně. Máme, kde ji máme? Tady. Máme tu tetku, jak počítá penízky, že? Takhle si to ukážeme, ano? Je to tady, to jsou peníze, které se tady sypou z pytle. Z pytle, to je pytel hnědej a je plný zlatáků. Já jsem myslela, že to je hlína. Může to tak vypadat, ale naštěstí ty obrázky mají jméno, takže někdy z toho poznáme. A tady je šerp. A tady je peklo. A to byla nějaká historka toho strejdy Palího, že byl v pekle. Tak možná proto ho ta teta hlídala, aby se našel do pekla. A vidíte, co je tady? To vypadá jako nějaký pytel s penězma. Ona si ty čerty nějak obalamutil a ty peníze si na ní získal. Tak. Tady máme taky něco. Tohle, někdo jste hledali ty vozy, že? Tak tady je jeden, tohle ho tam má. No, a tady je ten. Tady je ten druhej, to jsi taky našel. No. A tady jsou lidi, co jdou světem. A možná jsou trošku ztracený, že neví kam jít, ale nahoře to sluníčko drží ten náručí, že? Tady jsou vidět ty ruce. Tak, a už se blížíme k konci. Ještě tady máme tenhle. To je chlapeček, co se drží mamky za ruku a někam jdou k zimě, po sněhu. On když byl ten pan zrukovaný, tak se hodně stimovali a pořád ho brali někam z místa na místo. Tak asi proto namaloval takový obrázek. Ale vždycky se mu to líbilo, že musí pořád někam chodit. Máme ten chlapeček do školky. A nebo musí jít do školky ráno. Ale jestli se mu říká, ještě bych jít spal. Že ona je tam zima. Tak a tady ten byl těžký, ale my i to našel. Tady máme rutu dráteníka. A jestli pak víte, co dělá dráteník? Pracuje! Myslím, že se stará o stromy. A on se jmenuje dráteník podle drátu. Takže hlavně dělá něco s drátama. To je jeho práce, že vám třeba něco z drátu je drátem v sobě. To už dneska moc není takový řemeslo, že? Tak, vypadá opravdu. A už to jsme tam neměli a měli jste jaký má smíčec. Červený. To má červený knoflíky a do toho má ten smíčec. No. Tak. A tady máme taky ty muzikanty. A když jste viděli, jak jsou ty obrázky udělané?
projdeme se po schodech a mám už to tam pro vás nachystané. Tak, jestli chcete, možná radši tady do toho si můžete šáhnout. Yeah. Tak. Já to klukům podám. To je hezký. Nestratil se nám někdo po cestě? Ne. Já si volám. Jo. Tak, jo, tak z toho je to slepený. Já vám ukážu, mám tady spoustu barev. Abyste viděli, že i my si můžeme udělat takový barevný obrázky. Zatím budeme potřebovat si ten obrázek nakreslit. Tak já vám ukážu, jaký ty barvy jsou a tím víte, s čím můžete pracovat. Třeba vás k něčemu ty barvy inspirují. Sluníčko.
Maminku? Nevím. Ona říkala tady, co to nám vystaví hlavně. A tady jsem viděla hlavně tam, co měli housle a basu. A koně. A pak tam byl ten pejsek. Takže asi pejska. Pejska, no a nevím, co to bude Pluto nebo Hector. Když si nevím. Jo? Žába, kočka a pes. Ale je to Hector. A ty máš sněhuláka. Ty máme drahá. Tak, to necháme to vycíně. Hector má tašku, Miki. Ne, postavičku máme malovat. No. A kost? Já mám udělat oboje. Aby to šlo poznat. A tenisák, ne? Balónek. Balónek. Takže teďka. Na tyhle. Znáš to? Jo. Takže víš, jak se s ním pracuje, že? Tak. Ano, tak ho navíčíme do lepidla. Štětec. Ukážu ti takhle. Jo. A ty si napřeš tady ten papír, jo? Co mám udělat ještě, aby to bylo více?
Když tam dám jabušek. No dobrý, halmatko. Já myslím, že už to je. Ne, jo. Už to je maličko, výborně. Takže už budeme taky. Budeš chtít něco vystřihovat z toho obrázku, nebo nechám tak jaký? Lepí. Jdeme rovnou lepí. A já bych ještě se možná přece jenom podívala. Počkej. Jsi moc rychlá. Já se dívám, neuděláme ti na něj aspoň takový rámeček. Balonek. Balonek. B. A. L. O. N. Balon. A. H. E. K. T. O. R. Hektor. Tak tady Miki napiš Hektor. Dobře, napišu. Velkým. Můžeš tam dávat korálky. Velký. Podívej, co jsem tady našla. Tady by se určitě našla nějaká barva, na kterou si to chceš nalepit. Na bílo. Na bílo. A nějakou barvnou, to bylo by mě vidět. A mám ho vymalovat aj, nebo to by bylo málo. To nemusíš, Miki. A pak budeš lepit ty korálky, no. No tak mi to... Ty, co se tomu říká? Sklíčka? Korálky, korálky. A co černá? Ale je to takový kašně Hektora, Miki. Jo. Je to hezký. Že? Super, a rovnou vám dám jiný. No trochu počká, ale je to Hektor. Je to pejsek. Tady máš. Ten už to je svoje, protože to ještě budeš potřebovat. Jo. Počkej. Ty máš vybraný, jaký korálky bys tam chtěl do toho sluníčka? Můžeš si vybrat tady jako ze všech, co tady jsou. Černý. Černou máme tady. Tak. Ukažu. A budeme potřebovat. Teď začneme s černou a uvidíme. Já si půjčím na kartičce a ukážu ti, jo, takže zase vždycky namočíš štětadlo lepidla, natřeš si lepidlem ten obrázek tam, kde chceš mít ten, ty korálky, nabereme takhle na lžičku a takhle je tam nasypeme, jo, tak, už jsem u vás. Takže z celé druhé strany, tamhle je
štěpec, jo. Tady je lepidlo, nalepíš si to taky takhle do prostředka a rovnou ti dám zvěžáčku, aby si směl tam. A nejsem si to černý, jo? Korálky, jo. Jo, a samozřejmě to můžete tím lepidlem a i potom třeba zalít z vrchu. No, Edy, pojď. Jo, Nevadí, no.
Miky, a přimáš si mu hlavu, co tam přilepí na to lepidlo? Cože? Přimáš ty korálky, a co tam přilepí na to lepidlo? Jo. Tak. Zelenou trávu uděláme. Domeček bude zelený. Jo. Tak já ti podám na Tady na to. Tady jsem dala, ty jsi modrou.
Tady má Hektor tu kost. A ještě spravíme ty placky oranžový a ocácek a už to bude hektor. Peťo, jakou dáme? Peťo, jakou dáme? Nic, to je. Ne! A na čem budu stát? Na nějaký kopečku třeba, ne? Já bych měla, tak tam dáme. A udělejte ještě to? Lébidla tady máme. Tady někam dolů? Nechceš to? A to je vlastně. Já potřebuji žuto. Jakou chceš, tuhle?
starý mozdý zase. Já ti pomůžu. Tak jo. A já bych možná vyklíčovala takovou. Jo. Já jste vnímá. Tak. Já jste vnímá. To nechci. No, to je hezky. Ne, mám tě vnímá. Jo. Tady mám trošku před ručičkama, to takhle si to vem do prstíčku. Tak, co pak, ty chceš pomoct? To nevadí. Už to máš natřený? To je taková. Tak ty se mám, jo? Hábovičko. Otloukej se. Veselé. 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 Ještě teď nakrstíme jednoho, to ve? Nepovede, že se dostaneš na prdě. Tak ještě uděláme. Ne, je tam na pidlo.
Trošku, trošku. Opatrně, než to zase. Tak ne. A jo? Tak jo. Tak já se podívám takhle. Já ne, my jsme to přelepili. Jo. No, když tak se dá někam kápnout trošku lepidla z vrchu. Peťo, a už si sedněte do sedličku, jo? Námiky. Jo? Tak proč si ji tady vyšeli chceš? Nebo kočka. To je Hektor, jak vidíte. Jaký bys tam chtěl hodit kamínky? Hotovo. Ještě mi chceme lepit, ne? Ještě teček. Jo, tady máme. Jo, my máme, dobrý. Máme, tak tady chceš barvit. Tak chcete čistý, jak se vám hodilo. Ne, dobrý, to budu držet už já. Tome, který chceš teda? To je Hektor. To jsem dělala já, Miki. Tady je dinosaurus. Co dělal Tomášek? Tady je dinosaurus, to OK. A Tome, teď to nalepil. Já sednu vedle tebe, jo? Tady. Mami, obusím kolem jiný oči, jiný oči. To je Erička, to je co? To je? To je had. To je had? To je zelený had. To je zelený had. To je žlutý, je sluníčko, musíš to otočit. Aha, tak tak. Takže. Sluníčko a had. A vlastně had byl taky na té výstavě, to je pravda. A to je co? Sluníčko. Sluníčko, no to tam bylo taky, to je pro... To je, kdyby dělal ten Dvůrko. To je opět... Co, Eli? Že? Tak je tady Dvůrko, že? Tady bude více, ale jo, tak to tady necháme. Já si ho ale
jo, děcka, já něco ještě denimo vyberu, co tady mají dobrýho. Co bych mohla tak my se otočeme zatím. Tam má pán nějakou muzeu. Tak já se mám chodit malovat. Jo, s Denim. Je to kousíček? Je to kousíček? Tady, dětka, to je to muzeum lidské kultury. Tady vidíte taky pány, taky tam mají pobozí. Je tam koničci. A hrajou na ty housle, na basu, na harmoniku. Takže to je to muzeum lidské kultury. A sem budeme chodit často. Mějte se moc hezky, dětka. Příště, uvidíme se příště. Ahoj. Ahoj děti. Ahoj. Čau. Co máme dělat?